Dobrý podvečer, dámy a pánové, já vás vítám v sálu Hotelu Klubu Kotelna, který by měl sloužit mimo jiné právě takovým příležitostem na veřejné projednání přípravy jedné z největších investičních akcí, kterou můžeme chystáme v dlouhodobě, přípravu sportovní haly. Na úvod dovolte, abych představil lidi, kteří vám dnes budou k dispozici. Je to, začnu dámou, paní inženýrka Jindřiška Honců. Dobrý den. Z oddělení nebo z odboru investičního radnice, která má na starosti tuto investiční akci. Potom to vemu z pohledu zprava, to je pan architekt Milan Reed z projekční kanceláře Uboj, který připravuje projekt na stavbu sportovní haly. Ještě než se dostanu představitelům samosprávy, tady sedí pan Bartoš, vedoucí odboru investičního, který má s tímto projektem samozřejmě také co dočinění. Dále je tu Petr Ondrášek, radní a předseda sportovního výboru, David Holma, místostarosta a sám se Bratové, pokud mě někteří neznáte, jenom se příprava projektu sportovní haly se pomalu dostává do té nejdůležitější rozhodující fáze, do fáze přípravy projektu pro stavební povolení, čili v letošním roce bychom chtěli dosáhnout toho, že pro tuto akci získáme stavební povolení. Toto je jedna z možností, jakým způsobem ještě může veřejnost do přípravy celé této investiční akce promluvit, takže to, co zde nezazní dnes, může ještě zazní několik dalších týdnů, ale potom už budou takové případné změny v této investici složitější, takže poprosím vás, pokud máte jakékoliv připomínky, nebojte se je tady říct, určitě s nimi bude naloženo tak, že budou prověřeny, budou na nějakým způsobem prověřeno, případně budou zapracovány. Jestli skutečně zapracovány budou nebo ne, na to vám nemohu dopředu dát žádnou garanci, ale rozhodně nějakým způsobem budou prověřeny. Přípravu stavby sportovní haly má dva samosprávy na starosti tam místostarosta David Holma, je to ta jeho akce a dnešní prezentaci bude potom pomalu chybu řídit. Takže já vám přeji tady příjemné strávené chvíle, očekávám bohatou diskusi a chci říkat plnou diskusi, která k něčemu uvede a dávám slovo toho Holma, takže tady jde to. Líder, já tady nezříkám se odpovědnosti a za sportovní haly, ale teď bych radši byl v roli takového jednoduššího moderátora, protože to máme hezky tady rozdáno, kdo co řekne. Petr Ondrášek uvede celou věc z hlediska stavu přípravy, připravenosti těch našich základních doktrín a pak pan Kdebík byl prezentovat všechno tak, jak se má, pak byl prostor pro ty otázky. Otázka je, jestli prostor pro otázky nevytvořit třeba ještě v průběhu té vaší prezentace, aby se pak nemuselo vracet na ten slide, ten, co byl před 10 minutama třeba. Jo, tak to... Tak si podívat, já si myslím, že možná lepší, že to celý projde, ale... Projdeme a pak se vrátíme. OK, a já potom teda budu jenom vést tu diskuzi a teď poprosím Petra Ondráška, aby se ujal slova. Tak já děkuju za slovo. Vážení, já tady dneska tak nějak budu interpretovat to, co jsme dohromady dávali, zejména v oblasti zadání v rámci sportovního výboru, takže je to nějaký výtah z toho, z čeho jsme vycházeli při té, co jsme formulovali zadání pro projekt sportovní haly. A je to důležité si to připomenout, protože ne každý z vás má stejnou míru informací o tom, do jaké míry ten projekt vlastně, čím si vším prošel vlastně a do jaké míry byl
v té době mezi tím upravován, jaký byl vlastně tady jeho vývoj. Takže potom teprve následně po mně získá slovo, pokud nebude fungovat opravdu ten prezentér, a získá slovo projektant, budeme se bavit o konkrétních parametrech, ale nás na začátku zajímá vlastně taková krátká rekapitulace. No, samozřejmě debata o sportovní hale, ta se vede už několikáté volební období a v podstatě, co já pamatuji, ale jsou tady pamětníci, kteří samozřejmě svědí, že první plány, a můžou to dosvědčit, že první plány vlastně na stavbu sportovní haly byly už v roce 1954 v Kuřimi. Je to teda takové dlouhodobé téma, kterým se tady zabýváme v Kuřimi, a dneska už směřujeme k nějakých konkrétních obrysech, k něčemu, co vypadá, že je uchopitelné natolik, abychom se mu mohli věnovat až do míry toho projektu, k němu se tady dneska budeme dále o tom vyjadřovat. Mimochodem stavit, když jsme se bavili o tom, že jaké jsou vlastně důvody, a dělali jsme si nějakou analýzu, tak tady přede mnou bylo vlastně jednání ke strategickému plánu rozvoje města Kuřimi. Dlouhodobě je sportovní hala jedním z témat, které v tom strategickém plánu rozvoje města Kuřimi máme. A dnes je situace taková, že samozřejmě Kuřim nadále roste, rostou i nároky sportovců. A tím víc nás samozřejmě trápí tenhle ten problém, že dneska v Kuřimi nemáme odpovídající kapacitu sportovišť. V Kuřimi se udělalo mnoho dobrého za poslední roky a právě když si projdeme tu analytickou část, tak v podstatě z těch velkých investic ta hala je jedním z posledních, na kterou nám zbývá se pořádně připravit. Tohle je mimochodem také citace vlastně z té předchozí verze, než bude přijata ta nová, teda toho strategického plánu rozvoje města Kuřimi, v té kapitole zdraví a životní prostředí. Opravdu poctivě tady v Kuřimi opravujeme silnice, kanály, investujeme desítky, vlastně až stovky tisíc, stovky milionů do škol a školek, máme tady koupaliště, budeme mít kulturní dům opravený. Takže v podstatě opravdu hala je na něco, na čem se dneska zhodnou prakticky skoro všichni. Věřím, že i v tom zastupitelstvu napříč nejenom koalicí, ale věřím, že i napříč opozicí, že je to potřeba. Je jenom právě otázkou zhody a dohody jak. A to byl taky důvod, proč jsme vůbec dávali dohromady nějakou pracovní skupinu. Když totiž chceme nějakým způsobem řešit nějaký projekt, tak je vždycky na začátku nějaká kardinální otázka, jak ten cíl vůbec uchopit. K tomu nám pomáhaly nějaké standardy projektového řízení a pomáhá nám to koncentrovat se na to, co je vlastně v tom projektu důležité. Abychom věděli, co stavíme, abychom si definovali skutečně rozsah, jestli stavíme halu pro prvoligové parametry, pro mezinárodní parametry, nebo jestli stavíme halu pro požadavky Kuřimi. Abychom si řekli tím pádem za kolik a abychom si řekli, kdy to budeme stavět. Tohle trojimperativ je velmi zásadní v tom, aby nám to pomohlo nějakým způsobem moderovat tu debatu. Dlouho se nedařilo vlastně tu debatu směřovat k cíli a myslím si, že jeden z těch důvodů je to, že ty jednotlivé osy jdou samozřejmě proti sobě. Čím větší bude rozsah, tím větší bude samozřejmě to za kolik a tím dále bude to kdy. Takže tyhle ty tři osy je potřeba vždycky poměřovat ve vzájemné rovnováze a jenom díky tomu budeme schopni vytvořit něco uchopitelného a rozumného pro město Kuřim. Vy víte, že tady v roce 2009 byla architektonická soutěž a ten projekt se hodně i mediálně zviditelnil. Byla také formulována nějaká velká očekávání, ta realita to trošku přibrzdila. Nicméně ta soutěž byla, dá se říct, úspěšná z hlediska těch výsledků. Dneska pracujeme nadále s tím projektem, který vyšel vlastně z té architektonické soutěže. Když se podíváme na tu krátkou rekapitulaci toho, co tady v těch předchozích letech máme za sebou, tak zmínil bych především rok, teď už pomineme tu starou historii, rok 2008, kdy byl tady návrh vlastně na sportovní halu u základní školy Jungmannova. Zastupitelstvo vlastně tehdy rozhodlo o zamítnutí tohoto návrhu, to je návrh kolegy Davida Holmana, a od té doby se vlastně pracuje cíleně už s tím, umístěním v tom areálu u stadionu. V roce 2009
Byl potom tedy následně vybrán ten vítězný návrh z architektonické soutěže, což je právě řešení od Kuboidu. A s tímhletím návrhem potom pracujeme nadále. Co bylo takovým samozřejmě oříškem, jak s tím pracovat dál, bylo to, že ten projekt byl z hlediska architektonické soutěže navržen tak, že byl navržen to, co by bylo pro Kuřim nejlepší, ale bez nějakého omezení z hlediska zdrojů samozřejmě. Proto ten projekt vycházel poněkud dráž, než na co by Kuřim měla mít peníze. Proto jsme se snažili nějakým způsobem navrhnout takový projekt a optimalizovat ho po dohodě se sportovci, aby ty parametry byly rozumné a aby jsme tady udělali projekt, který je v intencích toho, co mají třeba okolní města a vesnice, když se řekne sportovní hala, ale zároveň samozřejmě, myslím rozsahem, ale zároveň, aby to byl projekt, který využije výhod té architektonické soutěže toho pojetí. Proto se vlastně v roce 2011 dal dohromady nějaký pracovní tým, který začal pracovat na tom zadání. Projeli jsme celou řadu hal sportovních, pozbírali spoustu parametrů a na základě toho vzniklo vlastně to upravené zadání. Optimalizovaná studie mohla být teprve podle toho, kdy v těch parametrech jsme se dokázali dostatečně zorientovat a věděli, co vlastně kudy my chceme. To bylo důležité, že tamhle ten milník v roce 2012, kdy bylo schváleno zastupitelstvem to upravené zadání, právě určující rozsah, to, co chceme vlastně stavět, rozsah té stavby. Bylo to usnesení z roku 2012, kdy všech 17 zastupitelů, tedy zastupitelstvu, souhlasilo s tímhletím rozsahem. A to je poměrně silné zadání pro to, aby jsme věděli, co chceme tedy skutečně stavět. Byly tam takové ty požadavky na výšku hřiště, výšku haly, rozměry hřiště, počet šaten, ale třeba samozřejmě pracujeme tam dneska s takovými parametrama, jako je třeba rozdělení té haly na tři části, což je velmi rozumné třeba i z nějakého užitného pohledu, takže tam mohou působit vedle sebe nejenom basketbal, volejbal, házená, florbal, malá kopaná, ale může tam být samozřejmě také sporty, jako je třeba na jedné třetině judo, na další třetině můžou holky cvičit gymnastiku a na další třetině můžou kluci dělat nějaký bojový sport. Tohle to je všechno v dispozicích té haly a myslím si, že to je jedna z věcí, která pomáhá tomu, že můžeme skutečně mluvit o multifunkční hale. Pak tam máme rok 2012, tato červen, kde byla vytvořena na základě toho zadání zastupitelstva optimalizovaná studie. Tehdy se podařilo vlastně stáhnout tu cenu na méně než třetinu. A dneska už vlastně víme i, jaké jsou náklady. Tohle byly náklady podle kubatury. Dneska vychází už vlastně z tohohle projektu a víme, že opravdu ta cena už je dneska třetinová, než byla v té architektonické soutěži, tedy je dle mého názoru rozumná dle intencí města Kuřimy. Pak tam máme v roce 2013, kdy byla zakázka vysoutěžena, následoval rok 2013, kdy byla ještě zahájena změna územního plánu, tedy dílčí změna územního plánu. Vznikla tam nějaká územní studie pro sportovní areál v tomto kontextu a loni v srpnu schválilo zastupitelstvo tu dílčí změnu územního plánu. No a v podstatě tohle to všechno muselo předcházet tomu, aby zpracovatel byl připraven vlastně dokončit dokumentaci pro územní rozhodnutí, která doputovala v říjnu 2014 na stavební úřad. Takže vidíte, co všechno máme dneska už za sebou. V těch obdobích ta jedna věc vždycky navazovala na druhou. Především vlastně v těch prvních 6 letech příprav to bylo hodně o tom rozhodování, co chceme vůbec. A ty poslední 2 roky už směřujeme trošku smysluplněji k nějakému konkrétnímu projektu. Jsou tady samozřejmě čas běží a jsou tady další okolnosti. Některé sporty nemají zázemí žádné v Kuřimi, například florbal. Jiné sporty, pro ně je jediným zázemím bublina, zejména samozřejmě pro házenkáře. Ta už má tu svoji dobu životnosti za sebou. Ta skončila v roce 2013 a drží jenom díky velkému úsilí lidí, kteří se o ní starají. Tady jako je třeba David Břenek a spol. A samozřejmě házenkáři samotní, kteří o ní pečují. A
Je samozřejmě otázkou, jak dlouho ještě nám vydrží. No a protože chceme opravdu zdravé město a investicemi do škol, to samozřejmě podporujeme, to nás, ale tím to pro nás nekončí. Je potřeba vytvářet podmínky právě i pro děti po té, co skončí školu. A já sám jsem třeba trenérem přípravky, kde máme 100 dětí a dneska v té nafukovačce je ta situace opravdu taková, že v zimě tam máme 5 stupňů, což se dá vydržet s těmi dětmi. A horší je to třeba v létě, kdy do té nafukovačky se upírá slunko. A když se rodiče diví, jak to, že tam děti tak nadšeně pobíhají, přestože je tam 40 stupňů a více, což my dospělí spíše považujeme za saunu. Nicméně tohle nadšení se tady naštěstí pořád udržuje, takže ten sport v Kuřimi pořád v tomhle směru se rozrůstá a bylo by dobrý na to reagovat. Dneska v podstatě prakticky už nikdo, věřím, že ani na úrovni zastupitelstva, ani na úrovni nějakých příslušných poradních orgánů nespochybňuje to, že Kuřim potřebuje funkční sportovní halu. To snad ani při zdravém rozumu pochybnit nejde, ale Kuřim potřebuje vést tu debatu tak, aby nebylo už otázkou, jakou halu, ale abychom to zadání, a proto děláme veřejná projednávání, abychom to zadání směřovali společně s vámi, s veřejností, k tomu nejlepšímu. Takže teď se snažíme jednak navázat na zadání, které je z roku 2012 zastupitelstvem schváleno, a než se posuneme vlastně do fáze dokumentace pro stavební povolení, tak už se bavíme o konkrétních dílčích parametrech. Já jsem tady měl někde obrázek ještě, který tady potom můžu vylepit, kdy jsme si přepisovali tady ten trojimperativ do nějakých konkrétních termínů. A věřím, že se k tomu ještě vrátíme dneska. Nicméně za kolik máme jasno, podle cen, které vychází z dneska už ne z kubatury, ale dneska z cen, která je podle dokumentace pro stavební povolení, takže už tam máme rozpočet položkově. A v podstatě, když jsme to počítali ve vztahu k té původní architektonické studii, k tomu vítěznímu návrhu, tak to vychází vlastně na 33%. Takže jsme na skutečně matematické třetině. A za ten samotný objekt je to teda dneska těch 72 něco. Tak. A co se týče toho rozsahu, tak ten je také definován. Samozřejmě o něm se samozřejmě můžeme nějak bavit, ale je na to nejvyšší čas. A co se týče toho kdy, tak my máme jasno, co se týče naší koalice, tak je to i součástí naší koaliční smlouvy, že jsme si řekli, že to zvládneme v tomhle volebním období. Takže máme na to, pravděpodobně tedy samozřejmě v té druhé části toho volebního období, takže máme na to teď čas, aby jsme začali zhánět financování. To je právě to, co nás čeká a proč potřebujeme dneska dotáhnout tu dokumentaci pro stavební povolení. Dneska tedy máme před sebou veřejné projednání projektu, zapracovat připomínky a chceme, abychom se mohli v té dokumentaci pro stavební povolení dostat do fáze, kdy jsme schopni žádat dotace, protože ta příprava toho financování samozřejmě nejde jenom tak z roku na rok, budeme schopni během toho příštího a letošního roku se na to teďka konečně soustředit. No a za mě to momentálně asi všechno. Já děkuji za pozornost, byli jste velmi pozorné publiku. A protože bude ještě prostor na otázky, možná jestli chcete nějakou, snad než předám teďka slovo, jedině než se nachystá pan inženýr architekt Vít. Prosím, je to vaše. Tak já tu pauzu ještě nějak málo naplním. Jak tam ukazoval Petr, že jedno z 20 měst v velikosti Kuřimi nemá halu, tak nějak to tam bylo. Tak když jsem to vzal jednou šířeným před rokem, tak jsem vzal, že Kuřim je 125. město z hlediska velikosti, dneska počtu obyvatel, tak jsem vzal 25 menších a 25 větších. A vyšlo mi, že 90% těch měst má halu. Takže i z tohohle vyplývalo, že ten deficit té sociální infrastruktuře je nepopíratelný. Každý jinak jsme určitě struktury, ale oba kde je možnost.
Takže dobrý večer, moje jméno Milan Vít, jak bylo řečeno, jsem spoluautorem projektu Sportovní haly. Já začnu pod kterým, který jsme nedělali my, dělal to kolega Radek Krýzl, z Brna. Je to územní studie celého sportovního areálu, která vlastně ukazuje, kam to celé směřuje, respektive je tam jakási základní kostra toho celého území. To proto, aby ukázal a zdůvodnil, proč jsme dneska v takové poloze, kde jsme, proč dneska vypadá parkoviště, jak vypadá a pro ně věci. Tady toto je vlastně celkové území, kde teda v těchto místech je wellness, kruhová křižovatka a zde potom zahradkářská kolonie, která dneska vlastně sahá někam zhruba do této části a nalazuje parkoviště pro wellness. V tomto místě je dneska trafostanice a atletický obál. Jsou tady vidět vlastně jakési rezervy v území, které budou využity v dalších etapách, nicméně dneska se bavíme teda o sportovní hale. Kromě ní samozřejmě za ní ještě poměrně velké a významné území v územním plánu určené pro sportovní a rekreační účely. Je zde řekněme místo, kde je plánován v budoucnosti hotel a je zde vlastně vidět i centrální parkoviště, které by vlastně tyto všechny funkce mělo v budoucnosti obhospodařovat. Zapomněl jsem zmínit ještě případem další jakoby novou zastřešenou tribunu, která by byla směřována na atletický obál, která by byla vlastně v centru atletického oválu před na boku naší sportovní haly. Pane, jak to se prašilo, já musím točit, aby to slovo je plánován, nebylo vzato, jako že tam město chce třeba stavit hotel, nebo město chce stavit tu tribunu. To jsou v podstatě věci, které tam vytvořeny jsou na podmínky, aby když se město nebo jiný soukromý investor rozhodne, aby tak mohl učit. Ale nezavádá, že to je v tom plánová městě, takhle to pozavádá. Toto je základní kostra vlastně území, která postupně sebe doplňuje, případně nějak měnit, ale samozřejmě je to nějaký základní koncept, který mi nějakým způsobem, jako řekněme, dosazujeme jednu z těch kostiček do té celé mozaiky. Proto vlastně byla vytvořena i nějaký dělčí etapa, kdy vlastně tento celkový koncept byl vlastně v té koncepční fázi vlastně předělán na první etapu, což je naše sportovní hala a nic. To znamená, že vlastně, jak je tady vidět, a to je proč to ukazuju, je, že vlastně vytváříme pouze dílčí část parkovací kapacity pouze pro sportovní halu, kdy teda je zachována parkování pro wellness. Je tady nová vlastně dopravní komunikace obsluhující halu a parkování před halou. Potom vlastně s možností vlastně propojení dál do toho území vzadu, případně lze potom využít vlastně rezervu územní plánu, který plán obsloužil komunikaci vlastně v této části vlastně po hranici toho sportovního území. Tolik kolega územní studie, teďka přejdu tedy k našim výkresům. Začal bych naši situací, kterou tady doufám máme. Pardon, si ještě otevřu, toto je náš vlastně výkres koordinační, kde jsou vlastně zachyceny jak dopravní, jak skladněné plochy, komunikace, tak i veškeré napojení na inženýrské sítě. Ta poloha sportovní haly je vlastně dána na územní studii, to znamená, že to, co jste viděli na výkresu předtím, je vlastně dodrženo touto polohou s tím, že plocha parkoviště pro wellness vlastně ve své původní poloze je vlastně v této části propíchnuto novou obsluhnou komunikací s tím, že vytváříme před sportovní halou nových 46 parkovacích stání plus jedno stání pro autobus. Samozřejmě má to parametry i pro otáčení případně vozů sanitek, hasičů a podobně. Dále je zde ukázána obsloužená cesta vlastně do zadní části, je to jakási rampa do zadní nižší části, která navazuje potom na plochu zahrady, to znamená, že plocha zahradkářská je sice
halou částečně edukována, nicméně je se stále dodržena přístupnost vlastně těch ploch zahrady, které vlastně zůstanou stavu dočeny. A zároveň nám umožňuje vlastně dostat se případně údržbou sanitkou a podobně na plochu, sportovní plochy, která je vlastně opatro níže. Z hlediska naplnění džejské sítě využíváme, z hlediska dešťových vod, využíváme vlastně dnešní dešťové kanalizace, která byla dobudována vlastně v souběhu s druhou přihladkou, na kterou se napojujeme šachtou, která vlastně tady je připravená. Na toto je naše nový řad dešťové kanalizace. Zapomněl jsem ještě na začátku říct, že vlastně veškeré sítě jsou koncipovány tak, aby svojí kapacitou a svým umístěním nekolidovaly s tím budoucím rozvojem, naopak, aby vytvářely i kapacitně možnost se do nich případně zapojit. To znamená, případný hotel v této části může samozřejmě využít jako kapacity z pašku, dešťů i plynovodu. Totéž pak plocha za sportovní halou, vlastně zde jsou dotažené veškeré sítě na hranici pozemků a totiž je možno teda se v tomto místě napojit a pokračovat s tím zasíťováním dále. Jak jsem říkal, dešťová kanalizace napojuje se vlastně do koncové šachty dešťové kanalizace, která potom jde přes retenční nádrž do Kuřimky. My se napojujeme v této části a jdeme řadem až na hranici pozemků s tím, že pro náš objekt tam máme vlastně tři retenční objekty, to znamená, že vypouštíme pouze zhruba necelé 2 litry za sekundu do dešťové kanalizace a zbytek v případě přílivu deště zdržujeme na našem pozemku. Z té plochy parkoviště vlastně máme tady kdysi příkop, kam je stažena voda. Před halou je tam tady takzvaný průleh, tam je vlastně stažena polovina střechy haly a za halou potom máme další průleh, kam je stažena zbylá část střechy z druhé strany a vše to je odvedeno do Kuřimky s tou retencí, s pozdržením. Co týká spaškové kanalizace, proto využíváme větev vnitrohalové kanalizace Velnosu, kde na koleci šachta je v tomto místě opět v souběhu se spaškovkou a se šilkou tahneme řád vlastně až na hranici toho území a zhruba v tomto místě se napojujeme na připojkou. Vodovod rovněž běží z prostoru před Velnosem opět v souběhu s tou páteřní trasou rovněž v pravé řadu. Jedinou výjimkou je plynovod, který je tažen vlastně přes území Velnesu a je napojen vlastně na ulici u stadionu. To z toho důvodu, že zde v tomto místě byl velký problém z hlediska koordinací, tam se prostě už z hlediska postupů a podobných věcí plynovod nevešel. Navíc by znamenalo se vlastně napojovat na plynovod, který je v této části a znamenalo by to protlak pod komunikaci, což se zdálo být finančně náročnější než toto řešení. Zapomněl jsem zmínit ještě slaboproudy, které jsou napojeny, jednak optika nebo příprava optiky je v tomto místě opět tažena v souběhu. Metalika je napojená potom na metalickou síť, která je umístěná v krabici na budově Wellnessu. A silnoproud vlastně využívá stávající trafostanici, která má dostatečnou rezervu na to, aby napojila ten náš objekt. A opět připojka vlastně běží do té zadní části, kde budou umístěny veškeré skříně, hupy, elektroměry vlastně ve výškách, ve skříních, ve fasádě. Ten vlastní objekt, já možná přijdu k útrysu. Ten vlastní objekt má v principu dvě podlaží, kde teda vstupní patro je v té horní úrovni, to znamená, že tady nastupujeme po mírném chodníku a jakýmsi jezdicím schodiště zhruba o 1,20 m nad úrovní toho parkoviště, které je před halou. Vstupujeme do vstupní haly, která tvoří jakousi křižovatku, kde se vlastně rozdělují směry pro diváky, kde teda diváci odpočují vlastně z haly do haly na horní úrovni nad hledištěm a sestupují vlastně dolů po čtyřech schodištích do čtyřech vlastně řad sredel. Zde máme umístěno 304 sredel sedících, pak je tady kapacita zhruba 50 stojících diváků a 7 stanovišť pro imobilní osoby. A zároveň je zde vlastně uzel, kde teda schodištěm dolů
čelní ty sportovci si vyzvedou klíče na recepci, která je vlastně čelně proti vstupu a systém přes lavičku jdou do spodní části, která už je potom na úrovni hrací plochy. Za recepcí je vidět blok hygienických zařízení, toalet, kde teda tady je část pro ženy, včetně teda kabiny pro invalidy, upílovka a část pro pány. Za hygienickým rádrem je potom společenská jednací místnost s kapacitou zhruba 48 lidí s čajovou kuchyňkou s kuchyňským poutem, která může, řekněme, sloužit pro porady týmu, může fungovat v případě zápasu jako bufet, může i využít, řekněme, víceúčelové. V koutě potom za tou jednací místností vidíme jakýsi jádro srdce celého domu, kde je strojovna s elektrorozhodnou, která je přístupná potom, ukážu opatrní, že je schodiště vlastně z té úrovně prvního pozemního podlaží. V této místnosti je umístěna jak elektrotechnická jednotka, jsou zde kondenzační kotle, je tam zásobník na takovou užitkovou vodu a je tam samozřejmě rozvodna s rozvoděči sila pro celou prout. Opatrní, že vlastně přicházíme tímto schodištěm do páteřní chodby, na které jsou vlastně napojeny bloky šatén, je tady vlastně pět šatén pro sportovce, jedna malá, zhruba tři místná pro rozhodčí. Je tady, samozřejmě každá šatna má kromě bloku, řekněme, šatních skříněk, případně háčků, svoji vlastní jakoby, sprchovou část, kde vždycky úrovňově umístění sprchy vlastně tři výtokové ventily vedle sebe s tím, že všechny šaty jsou konstruovány tak, aby umožnili i bezbariérový pohyb i mobilních, aby bylo umožněno přístup i mobilních vlastně i na hrací plochu pro, řekněme, i pro sportování i mobilních, s tím, že vlastně i mobilní mají možnost vlastně na tu úroveň sportovní plochy vlastně přijet z druhé strany haly vlastně na tuto úroveň. Toalety jsou centrální, vlastně hnedka umístěné u vstupního schodiště, je zde uklidová místnost, kde bude rovněž čistící vůz, vlastně čistící vozík pro čištění vlastně sportovní haly. Je zde místnost údržby či nářadovny, respektive jsou zde dvě místnosti. Jedna umožňuje v principu stěhování velkých předmětů díky vlastně velkým i vysokým vratům, které jsou umístěny přes chodbu proti sobě. Tady potom je umístěno schodiště, kterým jdeme nahoru po patro výše do strojovny. Pod hledišti, které jsou vlastně všechno dolů, jsou pak umístěny, je tam umístěno šest kojí, uvažovaných jako skladiště pro jednotlivé sportovní kluby, nářadovny a podobně. Z hlediska parametrů sportovní plochy je to dimenzováno v principu na hřiště, které je o velikosti 40x20 metrů, což je velikost házenkářského hřiště, samozřejmě včetně teda dalších výběhů, případně místa na lavičky, střídání rozhodčí a podobně. Tady pak vlastně vidět v řezu ty dvě úrovně, toto je úroveň sportovní hrací plochy, kdy teda vlastně nastupujeme do té úrovně horní, na této úrovni je vstupní hala a schodiště se pak dostává na tu úroveň, kde jsou šatny a je tam přístup na hrací plochu. Naopak tady je pak vidět přístup vlastně po ochoze zhora diváků, kteří se vstupují vlastně do těch čtyř řad s radiátory, jsou umístěni takto stupňovitě tak, aby byla dodržena křivka viditelnosti. Naše sportovní hala ve zadání odpovídá tomu, že máme světovou výšku od sportovní haly po spodní hranu vazníku 8 metrů. Do této plochy vlastně nebude nic zasahovat. Zapomněl jsem zmínit ještě jednu důležitou věc, tu už tady říkal pan Ondrášek, a totiž tu věc, že tu celou plochu vlastně jsme schopni díky mobilním zástěnám, třeba k vašemu obrázku, rozdělit na třetinu. To znamená, že v těchto osách a v této ose tam pomocí elektromotorů vlastně jsme schopni spustit jakousi síťovou textilní zástěnu, která rozdělí
tu hrací plochu na tři volně přístupné části, které můžou být i nezávislé na svého pronajímání. No a tady je vidět představa nižšího vzhledu domů, kde teda toto je hlavní fasáda od parkoviště, kde teda základní ideou už od té technické studie byla jakási hravost té haly, inspirovaná řekněme fotbalovým míčem nebo hazardářským míčem, samozřejmě podpořená i těm barvností znaku Kuřimi, což je černá a bílá. Takže to pojeli v principu jakousi prolámanou kru, která vlastně má ve svých zlomech dělené černé a bílé plochy. Tak aby to se působilo relativně hrajím ujmem. Vše je potrženo potom vlastně pásným oknem, které je podél ochozu nad ochozy diváků, kde už při příchodu do haly vidím, že se tam něco děje, že se tam svítí, že se tam pohybují na ochozech lidé a principu mě to jakým způsobem láká naštívit tuto halu. Tady pak je vlastně vidět vstupní masáž hlavního stupně. No a z druhé strany, v principu, toto je fasáda od zahrádek, toto je pak fasáda od vlastně boční zadní fasáda od TOSu, od klíčů a řízenky. Ten princip je jakoby stejný, dodržený. Z hlediska konstrukčního je uvažováno na fasádě, jak je teda začíno, svislá sedmičová panela, je to znamená, řekněme, poměrně osvědčená a relativně finančně přiměřená konstrukce, kdy teda je minerální vata svěřena vlastně z obou stran plechovým povrchem a tyto plány jsou samonosné, vlastně kotvené na svislo do nosné konstrukce. Nosná konstrukce je tvořena, se vrátím zpátky k podrysům. V části, kde jsme vlastně násypu, vlastně tady po vodu máme vlastně betonovou opěrnou stěnu, která nám zabezpečuje řekněme tlak země a zároveň vytváří nosnou konstrukci pro sklep nad námi. S tím, že pod zemí teda jsme v betonovém stěnovém systému, o patro výše, respektive i v té přední části, potom se jedná o ocelové sloupy kotvené zde do úrovně sportovní plochy, zde vlastně na zhlaví opěrné stěny. Co se týká konstrukce hlediště, to je navrženo z betonových prefabrikátů. Jak jste si všimli, tam to hlediště je vlastně čtyřstupňové, to znamená, že z těch stupňů budou tvořit jakýsi panel betonu L, který budou skládány pod sebe a do nich budou kotvený zrdla. Dvoupatrová část haly je tvořena potom betonovou deskou, vlastně podepřená ještě lokální sloupy v této ose. Zastřešení haly, jak té vysoké části, tak i té nižší části, je tvořeno ocelovými vazníky s trapezovým plechem a na tom je klasická skladba s minerální vaty a foliové hydroizolace. Tak, ještě zastavím se u detailů vybavení sportovní plochy. Zmiňoval jsem sportovní plochu, tam je uvažována v tuto chvíli vlastně odpružená jednoštová podlaha. Je to jakýsi kompromis mezi řekněme velmi finančně náročnou řekněme polovovkou, která je a více roštovou, to znamená, že tam je více roštů, obvykle dva přes sebe, který pruží, až po řekněme nejprimitivnější způsob, to znamená jakási řekněme 5 až 10 mm sportovní podlaha lepená na beton, toto je více řekněme finanční i sportovně komfortní kompromis, kdy uvažujeme s jednoroštou odpruženou podlahou a na tom potom v podstatě PVC podlaha typu Teraflex nebo obdobná, případně rozdávě, co můžu tady ukázat, zhruba vzorek, jedná se asi o 7 až 9 mm vlastně finální povrch, který má jisté parametry certifikované a samozřejmě je to vhodné pro sportovní povrchy, pro všechny druhy sportů, které jsou uvažovány.
Tady potom bych rád ukázal princip přidělení vlastně té sportovní haly na třetiny. To znamená, že mezi vlastníky, to je příklad samozřejmě z jiné haly, nicméně mezi vlastníky bude vlastně jakási hřídel, která bude spouštět pomocí jednotlivých táhel dolů, jako se zástěnou, samozřejmě ta doběhne až na úroveň hací plochy, kde spodní zhruba 2 metry budou vlastně nepohledná tkanina, zbytek bude vlastně tvořen síťovinou z důvodu bariéry proti přelétajícím míčům a podobně. Poslední věc, kterou bych zmínil, je otázka pasové košů, které v tuto chvíli uvažujeme. Zatím konstrukcí, která bude sklápěná pod úroveň podhledu. Znáte, to je konstrukce, která je vytažená pouze v případě, že se hraje basketbal, v případě, že se hraje házená či jiný sport, který nepotřebuje koše, pak ty koše jsou vlastně sklopeny nahoru, což bylo vidět vlastně v tom obrázku. Předtím to je vlastně vidět, tady například vidět ten sklopený koš a toto je ta vytažená zástěna dělící sportovní plochu, v tomto případě na polovinu. Co se týká lajnování, tam samozřejmě tento povrch umožňuje lajnování dle libosti, respektive je samozřejmě potřeba dbát na jakousi přehlednost té sportovní plachy. Nicméně v tuto chvíli ještě samozřejmě víme, že budeme lajnovat každopádně na naházenou. Určitě tam bude centrální kurt na volejbal, ale samozřejmě tato věc ještě bude laděna na ty další stupní dokumentace. Není ještě teďka úplně zásadní to pro stavní povolení. To je asi z mé strany všechno. Pokud máte dotazy, jsem s nimi. Já mám dotaz spíš na té doplňující informace, hlavně k tomu, co zaznělo od Petra Vondráčka, cena, která tady zazněla, je cena bez DPH, protože se počítá, že on bude provozovat společnost Učení omezení, která bude platit jí za společnost nestřídané hodnoty, čili jedná se o cenu bez DPH. A v rámci společnosti bych chtěl dodat, že je to cena za samotnou halu. K tomu ještě nutné připočítat další investice, které budou nutné pro přivedení inženýrských sítí, což je bez DPH podle odhadu 6,5 milionů korun a ten povní úpravy, včetně pracoviště podobně, opět bez DPH asi 5,6 milionů korun. Celková cena za 1008. Celou tu stavbu, ale se vším, co k tomu náleží a co musíme udělat, sebou tuto částku, čili bylo nějakých 12 milionů, 13 milionů celých a vyšší. A ještě jednu drobnost, ta naše koaliční dohoda zní přesně tak, že stavbu sportovní haly chceme v tomto volebním období určitě zahájit, budou-li tomu hvězdy třeba taky dokončit, ale určitě zahájit. Děkuji. Já ještě, než se přihlásím, a už se nazývám zda, ale jenom chci přesně ty sítě inženýrské jsou na 8,7, jo? Jsem řekl jiný číslo, venkovní plochy na 5,9 v těch projektových cenách. Pochopitelně tady se vytváří malý prostor, abych si připomněl, co tam zmínil Petr Ondrášek, že jsem kdysi dal jako zastupitelstvu na výběr, jestli to mohlo umístit tam, anebo v Kuzmance. Naprosto jednoznačně ukázali sportovní areálu, ale samozřejmě, že bylo všem rozumně vidět tenkrát jasný, že o to dražší to bude. A na druhou stranu, celá teda problémy by se objevila, kdyby jsme to dávali na tý hlance stejně tak jako tak, takže jako nechci dělat chytráka, který říká, kdyby bylo tenkrát pomíbilo by. Ne, prostě toto je náš cíl, takhle jsme nějakým způsobem už dlouhodobě směřováni a musíme tímto směrem pokračovat. Vláďa Vyda. Vítáte všichni představili, já se taky představil. Jmenuji se Lenslav Vědesel ze Sportutera. Zároveň taky projekt byl trošku dobře, si myslím, že ho tady se ví. Chtěl jsem už reagovat na to, co tady řekl starosta, jsem chtěl upřesnit náklady. Na to ono jsou 72 000, 571 000. Je to teda je to nazvaný položkový rozpočet, ale já to teda
Je to ve stádiu SP samozřejmě, takže... Já to beru v úvozovkách, protože je to už potom bude vědět pan architekt, je to v agregovaných položkách. A mimo jiné je tam poznáte, že to není podklad pro výběrové řízení, takže bude ještě nový rozpočet, který bude až na základě projektu pro realizaci stavby. Ještě když začnu mluvit na těch lidí, si budu věc, že v žádném případě nejsem odpůrce stavby hrát, já jsem vždycky byl pro. Ale už jsem tady agresoval před sredama, že do toho budu študovat. A to budu činit tady dneska. Takže jsem opravdu, nebo opravdu, co moje připomínka spočívá v tom, že jsem nejednal o položku rozpočet. Že to, je to rozpočet v agregovaných položkách, stavařejí, co to je. A co se týká těch inženýrských sítí a venkovních parů, tam už to vůbec není položkový rozpočet. To je konec konců i potkany, které Kuboj zpracoval. Je tam psaný, že se jedná o předběžný propočet stavby. Nebo u inženýrských sítí je to taky nějakým způsobem definovaný. Je to vlastně předběžný odhad. Takže nejedná se o položkový rozpočet. A právě to bych chtěl trošku rozporovat, protože já jsem si to celý ten rozpočet prošel a mám k tomu připomínky v tom smyslu, že si myslím, že je značně konceptní. A jenom upozorně na to, abyste si uvědomili tu věc, protože já říkám, že o tom budu hlasovat pro zastupitele. Byl bych rád, aby se teda o tohle bavíme, abyste se bavili na rovinu, aby jsme tady neříkali věci, které nejsou pravdivé. Já upozorňuji na to, že ten rozpočet v části inženýrské sítě a nekomunikovat je značně pocitný. Uvedu jenom jediný příklad, prosím vás. Jedná se právě o dešťové kanalizace. Já jsem si to porovnával s několika podložkama QRS a podobně, LTSky, ale nakonec jsem si říkal, že nejjednodušší to bude porovnání s inženýrskými nebo s dešťovou kanalizací, které tady vybudovala firma QRS a která vlastně bude sloužit právě pro napojení té haly. Mimo jiné město, to zaplatilo dražbu 30 000 Kč za tu část, která byla navíc. Když jsem si to porovnával, tak jsem přišel k zajímavé skutečnosti, a sice to, že firma Fuertes tam postavila metrčné kanalizace za 9 309 Kč. Metr kanalizace, dešťové za 9 309 Kč. Což mimo jiné odpovídá i položkám rozpočtu v ceníku. Když to firma Kuboid to rozpočtuje v částce 5 315 Kč. To znamená o 4 000 na metr běžné míny. Takže když jsem se to potom propočítal, tak jsem si říkal, teda buď teda FUERDS z nás udělal blbce a mě se tomu zaplatilo asi takové milion navíc, anebo teda projektant hlavně to pocit. To si potom rozhodněte, jak chcete. Ale myslím si, že ten FUERDS je v reálný cenách, když to u vás tam se jedná, já jsem tam nedal těch položkách, protože část té kanalizace vede v podniku, vede v silnici. Tam vůbec nejsou položky za řezání asfaltu, za podvoz a podvozí asfaltu. Rozebrávání, takže zpětné zadlážení, zpětné zasfaltování. Takže mě potom reálná cena tady té připojky vyšla zhruba 2 milion 606 tisíc, kdežto vy uvádíte 1 400 000. Bude tam 1 200 000 rozdíl. A tady tyhle rozdíly jsou ve všech položkách inženýrských sítí a i ve vrcholných plochách parkovišti na komunikaci. Ať se to týká středoplatu, ať se to týká kanalizace splašky, kanalizace dešťové připojky. Říkám, nechci tady působit takové nějaké obrazovorec, který se to snaží nějakým způsobem bude. Ale byl bych rád, abychom se bavili skutečně reální cena. Aby jsme tady dávali informace skutečně reální, aby jsme, protože tohle, co se tady děje už od samého začátku, kdyby se řekl na začátku, hale, hala, 100 milionů, beru.
ale vemte si, my jsme se odstli, že se nám pan Jirán byl zastupitelů bylo přičeno, že hlavně bude stát 50 milionů. Najednou je to bez DPH 87 milionů, když toho překočteme inženýrskou činnost, tak to bude přes 90 milionů. Minimálně přes 90 milionů. Takže rád bych byl, kdybychom byli tam skutečně informováni reálně a nebylo to zkreslováno. Já než dám slovo panu architektu, jenom chci, aby to nebylo vnímáno jako nějaký politický spor. Jo? To opravdu není v té rovině politické, nebo tady nikdo jako nepůsobí na architekty, aby to počítali jinak, než jako to chtějí počítat. Jo? Čili to, co a jak počítá Kubojit, je plně jeho odpovědností a já vždycky tak jako se zájmem pozoruju tu debatu lidí od stavařiny, ať už podporu toho, co dělá Kuboj, nebo kriticky se k tomu jadřujících, ale odpovědnost je v tomto smyslu teď jednoznačně na Kuboj. Pokud je o ty čísla, které tady v minulosti zaznívaly o hale a o tom, kde by mohla stát, tak já v tom období, kdy jsem nekandidoval, tak jsem nebyl účasten teda toho procesu pochopitelně a tam ta studie, kterou Kuboj teda nabízel, byla někdy za 200 milionů, byli tam, nebo nevím, jak mě představa, šel za 200, ale jedna tam byla za 150, dvě byly za 200 a třetí byl za 350 milionů. Jo? Tak podotýkám, že tady v jistém období, kterého jsem se neúčastnil, který končil v roce 2010, tak se zorganizovala soutěž, že jejím výsledku byly takto okulentní představy o hale. Poté, co jsme do toho mohli víc mluvit, tak jsme to dramaticky redukovali a dostali to do tohoto tvaru v tuhle chvíli. Čili není tady ze strany ani Petra Ondráčka, a tož pak ani z mé strany, jako jakákoliv vůle dělat tu halu neúsporně, neekonomicky dražší a větší. To nikdy nic takového nebylo a možná je to zajímavé, že právě třeba v tom sportovním výboru všechna ta opatření, která ten sportovní výbor vysílal směrem zastupitelstvu jako doporučení, tak směřovala ke snížení nákladů na tu halu. Protože ti sportovci si dobře uvědomovali, že to, co potřebuje, je hala, ať už proboha jakákoliv hala, ale hala, ve které se dá sportovat o trochu líp než v těch podmínkách, které dneska. Takže tam byla snaha vždycky hledat rozumnější řešení. Tak pan Archnik asi bude chtít odborně reagovat. Já si jenom, nejsem dneska ani připraven schopen reagovat na každou položku, řekněme v rozpočtu, chci jenom obecně říct, že samozřejmě teďka jsme ve stavu dostaní povolení, kde samozřejmě ty položky nelze jinak než agregovat nebo v principu jako vybrát svými výměnami, ale samozřejmě bereme nějaké souvrství a podobné věci, nějaké podrobnosti, kterou dneska máme, nějaké odhady konstrukcí, které budou řešeny v rámci prováděčky. Takže samozřejmě proto to nazýváme buď především rozpočtem nebo propočtem, protože to opravdu ještě není ten tendrový rozpočet, kde teda opravdu každý člověk spočítáván na základě projekté dokumentace. Toto je dokumentace, jak jste viděli v rozsahu DSP, který odpovídá teda i tomu propočtu. Co se týká kalendáře nebo respektive principu těch vašich výhrad, existuje teda, jestli dispozice jednotlivé, řekněme, kapitoly toho propočtu, nebraním se klidně, prosím, dejte mě k dispozici kapitoly nebo položky, které máte výhradu, samozřejmě se tím budu zabývat, já to osobně nedělám, samozřejmě máme na to specialistu rozpočtáře, který se tím zabývá, probrat s ním. Na to ještě můžu říct, že mám informaci od paní Honců, že vlastně je dělán ještě souběžně, řekněme, jakýsi oponentní propočet na URSu, takže až ten bude znám, tak vlastně budeme mít jakýsi vodítko i z druhé strany, nebo řekněme, budeme vidět, na kterou jsme se případně sekli. Já vám, když tak, pane Zejdo, ten oponentní rozpočet by měl být během 14 dnů. Je tady pan Zejda? Ano. Jo. Ten oponentní rozpočet by měl být kontrola propočtu se to jmenuje, co jsme zadali na firmě URS Praha. A jakmile ho budu mít k dispozici, tak vám ho mailem můžu přeposlat, abyste to případně taky mohl vyslovit na to svůj názor. Dovolíte si na to dát to zájemný. Tak já vám konstatuji, že se na výhrách, aby jste slušně seznamovali s informacemi se lidmi. To znamená, tady bylo řečeno, že už víme, kolik stavba bude stavba. V současné době akorát máme představu, že bude stavba. Rozhodně nemáme položkové rozpočet. Máme agregovaný rozpočet na halu a
propočit na inženýrské sítě a vytvořit to. Ano. A já upozornit, jsem si toho vědom, že trošku možná riskuju, ale já upozornit, že ten rozpočet se zvýší. A na 99% jsou přesvědčené, že ten rozpočet, zejména v části inženýrských sítí a těch venkovních prov, bude značně, bude být rozhodně bude vyšší, než je uvedené tady v tomto parkoušku. Já není to nic proti ničemu, já to budu rád, říkám, když to bude nižší, tak budu jenom rád. Já na to upozorňuji, když jste si to procházeli, já jsem si konec konců procházeli ty agregované položky, ale třeba jsem to porovnával s cenama na kulturní dům. A taky jsem zjistil jednu věc, že ty jednotlivé položky jsou trošku nižší než na ten kulturní dům. Když jsem porovnával s tedy, když jsem třeba porovnával povratové květiny na kulturní dům a na halu, jsou jedna použitá stejná technologie, když to na kulturní dům, tam už je vyloženě položkový rozpočet, jak říká pan Majitek, do posledního šroubku. A porovnal jsem si to s halou, tak jsem zjistil, že Kuboj určitá na metr čtvereční, kde jste nedělal, když ten technologie asi 120 podobný. Při koše, ale při koše 1600 metrů čtvereční střechy už to dělá za skoro 400 tisíc. Uvidíme, to je nám všechno, všechno potom řekne, až ten skutečně položkový rozpočet. A já to jenom upozorňuji. Bavme se tady reálně. Nemažme si nějak nekolem úst. Jo, čili toto první určitě směřuje teda vám jako Kubojdu, pokud... Já to se nápad můžu jenom říct, že samozřejmě snažili ten propočet udělat poctivě a samozřejmě my jsme se snažili neovštít, naopak zase jsme nechtěli zbytečně položky jako nafokovat, takže samozřejmě jakoby, je to, jak to říkala, v úrovni toho DSPčka. Tak, pokud bych to měl vnímat šířit jako určitou výhradu tomu, že tady zaznívají formulace ukazující na cenu, jež se dá pak uvědomit nepřiměřeně nízká, že by měla být podle toho, co ono to vyšší, tak já jenom říkám, ano, to se opravdu tady občas někdy dopustí, že něco takového řekne velmi nepřesně, ale snad tady ta beseda může pomáhat k tomu. Pojmů, je tady řeč o zpracování té ceny na určité úrovni poznání, na které se nacházíme, a ani ta nejvyšší úroveň poznání, pro kterou bude zastupitelstvo potom schvalovat tu cenu, stavby, tu investiční akci, není tou reálnou cenou, protože tu reálnou cenu tak ukážeme výběrové řízení a zpravidla ta reálná cena byla bývá v poslední době výrazně nižší. Bývá nižší než ta cena dle projektové dokumentace, dle prováděcího rozpočtu. A teď pak se zase chtěl k tomu taky něco říct? No, v části už to řekl ty, tak já uvedu aspoň příklad, který se týká konkrétně kanalizace. Opravdu rozhodující je až cena, za kterou to naprvé vysoutěžíme a za druhé postavíme, protože i ty dvě ceny se od sebe mohou lišit. Takže teď se opravuje kanalizace na ulici Ibešova, a pokud si dobře pamatuju, když tak mě David opraví, projekční cena byla někde kolem 23 milionů korun, vysoutěžili jsme to za 17. Doufám, že to za to i postavíme, samozřejmě ta cena může jak klesnout, tak růst a větší pravděpodobnost je, že vzroste. Tak tolik k cenám. A druhá věc, pokud tady zazněly slova o minulosti, já se do ní také vrátím, protože jsem u toho byl. Takže ta původní soutěž byla to architektonická soutěž, teď mě pan víc snad doplní, byla ideová soutěž, čili zadání bylo spíše volnější, nebyly tam nějaké cenové limity nebo něco takového. To za prvé, za druhé, od začátku to zadání bylo děláno jako maximalistické, čili se počítalo s tím, že v praxi, až dojde na realizaci, se spíš půjde dolů s těmi požadavky, k čemuž také došlo v určité míře, kterou třeba já úplně nesouhlasím, jsem tím známý, ale po všech těch peripetích mě tam vadí snad jedna jediná věc, a to je strop výšce 8 metrů. Myslím si, že přestože to vyhovuje všem sportům, které předpokládáme, že se tady budou hrát a vyhovuje to i na soutěžní úrovni, tak já si myslím, že 8 metrů je málo a že ta výška by měla být vyšší, ale není to nic, co by
mých očích tu celou akci natolik diskreditovalo, že bych jí kladl jakési aktivní překážky. V žádném případě ne, my se o té výšce dohadujeme neustále, zatím to vypadá, takže všeobecný názor je takový, že 8 metrů stačí a v tom případě já budu držet pusu a kývnu na to. Takže to jenom k jednomu parametru haly. Ale abych ještě pokračoval, zazněla tady cena zhruba 220 milionů korun. Musím podotknout, že to byla cena z DPH, nikoli z DPH, tento odhad. A musím ještě k tomu dodat jednu věc, že podstatnou část té ceny, kromě toho, že ta hala byla koncipována jako větší, včetně vyššího počtu míst v sezení, tak tvořila rozcvičovací tělocvična, která tam u té haly, a to byla právě jedna z velkých výhod tohoto projektu, byla postavena modulárně, čili nebyl problém i takzvaný odpár, abych to řekl takhle jedině. Takže velkou část té ceny tvořila ještě druhá tělocvična v rozměrech hřiště na volejbal nebo hřiště na basketbal. To jenom na dovysvětlení celé té historie a celé té dynamiky. A měla 12,5 metrový výšky, bylo tam 700 divákům sezeně. Byla to restaurace. Pitva tu historii asi není až tak zajímavé, no bylo by to zajímavé, ale jestli dáme přednost k otázkám vyřící k té současnosti a budoucnosti, tak jestli byste k tomu měli otázky na pana architekta, já třeba je to takhle nadhodím, šatny jsou tam řešeny tak, že sprchy jsou tři na mančat v šatně, ale jinde bývávají řešeny tak, že jsou třeba sdílené sprchy, takže je šest třeba sprch mezi dvěma šatnama jsou sdílené. A má to nějaké výhody a nevýhody, jestli byste k tomu se mohli, to máme tady. Tak jak říkal, tak já to možná trošku nezumuju. A to řeknu já, protože jsme se bavili vlastně, je to jistá praxe, pokud máme vlastně sdílenou sprchu, tak je to zase věc rozhodnutí. Vím, že jsme to diskutovali třeba s panem Bartošem, jsme se vypodíval třeba v Bystřici nad Pernštejnem, když máte třeba sdílenou sprchu mezi těmi jednotlivými šatnami, tak je to problematické zase z toho pohledu, že je tam prostě občas se tam krade z jedné šatny do druhé, je těžko tam u toho udržet pořádek taky. Takže je to něco za něco, takže buď to bude lepší provozně, nebo to samozřejmě bude zase o to, že ti sportovci se tam usprchují pomaleji. Jo? Důležitá ještě věc je, že vlastně při tom uspořádání máte vlastně šatnu se sprchou solo, to znamená, když máte nějakou soutěž, že třeba 8 tým, 5 týmů, teda 5 šatem, tak každý má svoji sprchu. A samozřejmě, když jsou dva týmy a sdělí svoji sprchu, tak samozřejmě to není vůbec komfortní. Přesně, jo. Je to o tom, že jakoby provozně jsou uzbírané zase zkušenosti, kdy pokud se sdílí ta jedna sprcha rezervou šatem, tak má to svý plusy i minusy. Já jenom, protože jsme ještě úplně neukončili to téma nic, já se ještě jenom vrátím k tomu, že tam je důležité říct, že vždycky se počítala nějaká kubatura a my se tady pohybujeme vlastně v tom řízení toho projektu, že zužujeme nějaké kužel nejistoty a ten kužel nejistoty směřujeme k tomu, aby jsme čím dál víc omezili tu nejistotu právě tím, že z dokumentace pro územní rozhodnutí, kde jsme počítali pouze s ceníkovýma cenama z kubatury, tak jako když, to je důležité říct asi na tu kameru, jako když si stavíte dům, tak si akorát podle metrů čtverečních dokážete podle nějakých tabulek propočítat, kolik to bude stát, tak to je velká nejistota. Teď jsme se dostali právě do fáze, kdy máme dokumentaci pro stavební povolení připravenou v takové podobě, kdy jsme schopni ten kužel nejistoty výrazně snížit, ale opět zase jsou to takzvané ceníkové ceny. Jsou počítány podle ceníkových systémů. Takže ceníkový systém RTS je jeden, který použili projektanti a já samozřejmě za sportovní výbor nejsem stavař, abych tohle to nějakým způsobem zpochybňoval. Jediné, co musím říct, zastat se hlavně profesionálu na radnici, na investičním odboru, že hned byla zadána vlastně opoziční kalkulace opponentní kalkulace a z toho nám zase vyjde samozřejmě třeba nějaký druhý pohled, pokud se tam ty cenové systémy v něčem liší a z toho budeme zase moudřejší a jsme zase schopni ten kužel nejistoty omezit. Klíčový tady je, že hlavně v tom zadání, tak jak ho schválilo už v roce 2012 zastupitelstvo, jsme se výrazně posunuli do nějakého celkového rozumného rámce té haly, který vychází hlavně tím rozsahem, podle toho, co mají třeba ve srovnatelných halách někde v těch okolních obcích. Takže jestli ten projekt budeme řídit nějak rozumně, tak bychom se měli dostat prostě i na rozumné číslo té ceny.
Jiná věc je to, že ty sítě tam jsou drahý, to jsou drahý, i ty okolní parkovací úpravy, protože v tom je samozřejmě rozšíření toho stávajícího parkoviště pro wellness. No to zase ten wellness a ten prostor tam zase získá něco navíc i s tou stavbou sportovní haly, takže bude to v téhleté investici, ono jí to trošku nafukuje tím pádem, ale to celkový číslo jsem tady uváděl, třeba pokud jsem uváděl za tu stavbu té haly, tak to už si myslím, že relativně v intenci toho, pokud jsme dělali ten průzkum v těch dalších halách, s tím jsme vás konecí, jak ve sportovní výboru by seznamovali. No a byla tady změněna ještě takže tolik cena, byly tady změněny ty parametry. Jeden z těch parametrů je třeba zrovna ta výška haly. My jsme to taky dlouze diskutovali, já bych byl taky hrozně rád, kdyby ta výška haly byla vyšší. Těch 8 metrů je vlastně nějaký kompromis, kdy dneska je to o tom, že jsme se snažili snížit ty parametry podle toho, aby i ta cena vycházela rozumněji. Fakt je takový, že dneska pro extraligové volejbalisty je v pravidlech výška stropu 7 metrů. Pokud bychom brali třeba pravidla futsalu nebo házené, tak tam není omezení žádné. Dokonce i první liga volejbalu se dneska hraje v hale, která má výšku 6 metrů. Ale všichni víme, že by to bylo lepší, kdyby ta výška haly byla jako fajn, kdyby to bylo prostě na něco víc. Ale jestli bude výška 8 nebo 9 metrů, to už prakticky nic moc neřeší. Zas na druhou stranu, kdybychom měli jít fakt někam, kde už to má význam, tak je to 12,5 metrů, což je pro mezinárodní zápasy volejbalu třeba. Jenže pro mezinárodní parametry bychom museli změnit ještě další parametry té haly. Například je to svítivost. Dneska tam počítáme se svítivostí 750 luxů, museli bychom přidat na 1000 luxů. Je to kapacita třeba toho hlediště, ale my prostě v tu chvíli bychom se dostali na zase parametry, jako rádi bychom ty parametry uhráli na rozumný, právě proto, abychom s tou halou cenově nevyskočili někam, kde jít nechceme. Je to samozřejmě o provozních nákladech, protože jak velký prostor je, tolik se tam potřebí. Takže to je další věc, zase samotný rozumný provoz té haly. Další věc, která tady zazněla, je ten povrch. To možná spousta z vás si nedokáže představit, co to přesně je. Zkuste se podívat třeba právě do haly v Bystřici nad Frenštejnem, kde vlastně to funguje, je tam Taraflex. Mají s tím dobrou zkušenost třeba i florbalisti, což třeba je výhoda proti klasické běžné palubovce. Běžná palubovka, třeba ta dřevěná, je preferována hodně třeba basketbalisty. Díky té vysoké pružnosti nás jsme zvolili ale to odpružení, takže myslím si, že ta plocha by mohla být dobrá jak pro basketbal, tak třeba pro florbal je lepší dokonce než ta klasická palubovka, která je mimochodem dvakrát dražší než ta zvolená varianta. Já ještě panu Vědcovi, že v slovo, když se hlásil, tak ještě dokončíme tu debatu těch šatnách. Aby to nevypadalo, že jako jsem vám to tady takhle řekl a s pánem je hotovo. Tady jsou to jsou třeba věci, které můžou být i jiné. To znamená, že když třeba celý teoria zazní silný většinový hlas, že by ty šatny vysprachy měly být sdílené, tak mohou být ještě upravené, jak budou sdílené. Jo? Jestli to je pro vás důležitý a jestli ne, tak jak na svatbách se říká, jo, tak se to říká přesně, že když kdo může něco říct proti tebe hned a pak celý život budeš pečet proti, tak sportovci, tak buď hned, nebo pak celý život pečet. Tak zdá se, že budu celý život potom na tohle ten už pečet. A může tedy mluvit pan Němec. Já navážu na to, o čem hovoří pan Ondrášek. Mohlo by tady zaznít, se tedy třeba ty rozměrů haly, zázemí, jaké sporty, pro určitou úroveň, myslím si třeba druhá liga, tam bude možno provozovat v případě bez nějakých velkých úvah, protože to ten net zvýšilo, co by to znamenalo, že tam třeba může být olympiáda tím pádem, anebo jestli se počítá i s nějakým jiným využitím, než je ryze sportovní. A pak budu mít ještě otázku na já vám zkusím, protože jsem začal to téma výšky haly. V podstatě, kdyby to mělo něco řešit, tak bychom to museli zvednout na 12,5 metrů. Jo? To by znamenalo, že v tu chvíli by ta výška stropu odpovídala mezinárodním zápasům, požadavkům na mezinárodní zápasy pro volejbal. Pro ty ostatní sporty, když je tady uvažován, tak vlastně tam
to není až tak podstatné. Jedině třeba, kde jsme se s tím potkali, by byl tenis, kde bychom mohli uvažovat v případě výšky 10 metrů, že by tam mohli hrát tenisti zápasy. A, takže tam se bavíme zase v podstatě z 8 na 9 metrů nám nic pořád neřeší. Jo? Já bych to tenis, ale v podstatě zase, když jsme se o tom bavili s tenisty, tak oni potřebují zase víc hřiště pohromadě vydat. Jo? Což mě znamenalo, že jedno hřiště by nám tady moc na nějaký turnaj nebo na nějaký mistrovský zápas v těch intencích toho, jak se dneska tenisové soutěže hrají, tak jedno hřiště samo o sobě toho moc nevyřeší. Ona by paní Arny mohla potom lobovat paní ředitelku, třeba by tam hráli spolu ten tenis proti sobě. Takhle nějak asi bych si představil, ten metr by byl vždykovaný, ale já bych si dělal variaci. Místo by si vážil, tak říkám, prostě metr opravdu nevyřeší. Rozdíl mezi 8 a 12,5 metry si přepočítejte v těch propočet, co se dělalo, tak metr je zhruba 100 000 provozních nákladech navíc. Takže jestli někde je po půl milionu dražší provoz na rok, no tak kdo to zaplatí? No samozřejmě ne ta paní radní z Cukrohrádského paní ředitelou, ale všichni to zaplatí. Takže to si myslím, že jako není dobře, a pokud je o tenis jako sport, který by tam měl mít místo, není nikterak jinak k němu přistupováno než k těm ostatním, ale oni sami říkají, že jako by soutěžní nápady tam nehráli. Takže na to, co by tam si šli zahrát, třeba prostě rekreačně, spousta lidí, sice bude asi preferovat levnější haly, které jsou jednoučelové na tenis, že ty jsou samozřejmě budou levnější a výhodnější, ale někdo jistě využije i tady to našich nějakých hodinách, kdy tam třeba nebudou děti, tak prostě proč ne, akorát, že kvůli ní to není potřeba opravdu zvedat o více metrů. Ale jednoduše, že každý metr navíc je pro naprostou většinu sportu lepší komfort a zároveň vyšší náklady, a pokud je za ně platí město, tak je dobře, a pokud by se vyhnul těch platí pro ně, tak se špatně. Jenom ještě to doplním, vlastně ten požadavek na světlou výšku z hlediska pravidel, teda z hlediska pravidel je opravdu 7 metrů u basketbalu, 7 metrů u toho volejbalu, u ostatních sportů nic. To znamená, máme tam ještě jakoby metr rezervu. A jinak ale souhlasím samozřejmě se starostou, že by nám každý metr navíc by se vždycky hodil sportovců. Otázkou je teďka, že bychom se v podstatě museli vrátit teda také o jednu úroveň projektové dokumentace zpátky, znovu žádat, znovu to jsme si museli udělat dokumentace pro územní rozhodnutí, protože ta výška haly je něco, co se schvalovalo v Durku. Já bych ještě poprosil pana Jinca, měl další otázku, směřit si na pana architekta. Jak to tady rozmělo, já se představím, že výček těch sportů, to je to pravidlo, ale na to šedová, volejba, tak jak jste to řekl, tak určitě o tom futsal, florbal. Vím, že v Kořimi existují další sporty, které když chtějí udělat třeba o víkendu, protože se s nimi potkáváme i v rámci sportovního výboru, třeba judisti dneska, když budou hledat nějaký prostor, tak kolikrát na víkend na závody tady nemají nějaký prostor. Pod náma, pod sportovním klubem jsou sportovní, jsou stolní tenisti, kteří by také rádi tam působili, vzhledem k tomu, že mají prostory na trénink, ale prostory třeba na nějaké jakoby zápasy, kdy v podstatě tomu tady moc neodpovídají, takže je tady celá řada dalších sportů, který se aktivně o to zajímají a který se chtějí do toho zapojovat právě z hlediska té diskuze na těch parametrech, co jsme v podstatě i v rámci toho posledního jednání ze sportovního výboru reflektovali těch dalších věcí. Z hlediska třeba prostoru na uskladnění, protože pokud tam bude víc sportů, tak já nevím, jestli by to mnoho neměl třeba ukázat pan architekt, ale jsou tam prostory vlastně pod tou tribunou, aby tam byly, aby tam bylo možná úplně. Já můžu otázku, že to všichni bylo týká. Určitě ta hala je důležitě promyšlená, bude perfektně postavená v rodě, se bude rok používat, když se zjistí, že by bylo dobré někde k tomu něco přistavit, protože schází kruhou na dvě co. Je to umístěno do toho prostoru tak, že jsou tam možnosti nějakých menších dalších prostorů, aby se tam nestalo to, že se nějak tam samozřejmě přistává. Že tady asi s tím není možné udělat nic, protože tam vede zrovna plyn, voda, všechno. Aby to máme zablokovat a celý život bude říkat, že vidím, tady ještě se udělali dvě malinké místnosti jako přístavba, tak jsme něco vyřešili. Je to takto strategicky zváženo. Už to je zmiňoval pan starosta, vlastně v tom původním soutěži na Rybova, to bylo možná věc, ale prostě vyhráli,
vlastně ta hlava měla ještě tady zadoký appendix, kde byla vlastně týká se ještě sportovní plocha, řekněme rozsvičovací hřiště, tělocvična, o menší, řekněme o velikosti volejbalové hřiště, ale vlastně jakoby zůstal z něj v principu tento, řekněme, propojka, ta chodba, která samozřejmě pořád uvažuje o případě nějaké další expanze dozadu. To znamená, že kdyby bylo potřeba cokoliv řekně doplňovat, tak každopádně možno využít tuto osu, která samozřejmě dá se propojit případně s nějakým dalším objektem, kdyby tam byla druhá hala nebo v jakýkoliv další objekt. Je to připraveno tak, že v principu recepcí opat a výše tímto schodištěm vlastně můžu obsluhovat případně další téměř libovolně a libovolně dlouhý objekt, který navazuje za tu halu v tom rozvoj pásu. Samozřejmě teoreticky tam můžeme představit i malý nějaký přístavek dozadu. Předpokládám, že je tam jakási rezerva v té jednací místnosti, která řekněme je flexibilní. Já tady nevím, jestli to je škoda ještě, ale rád bych rád byl, co tady řečeno, je to oceně, nebo nebo to oceně, ale bylo spíš o té informovanosti a potom budu mít jenom technické otázky. Ta první část, na první otázka, mě to napadlo, když tady jdete mluvit o tom, že ono nejistotu, ono to je trošku jiné. Když já si myslím, že firma Kuboid nás informovala velice, velice jasně do začátku a minimálně v novorovním projektu pro územní řízení už ta cena byla stanovená celkem rozumně a celkem to mají podráží teďka v další fázi, protože v srpnu loňského roku odezdala projekt pro územní řízení, kde v průvodní zprávě byla cena objektu nebo stavby 90 milionů korun. My jsme teda okrok dál, máme dokumentaci pro územní řízení a jsme na téže ceně. Akorát my jako zastupitelé jsme byli ale informováni jinak, protože ještě letos 5. ledna na jednání sportovního výboru, když jsem se tam řečeno, že hala bude stát 63 milionů plus připojky. A přitom už od srpna se vědělo, že bude stát v technické zprávě a v průvodní zprávě do nám 90 milionů. To znamená, a potom 5. ledna jsme se nám to řečeno, že bude stát 63 milionů plus něco před 80 milionů a za 14 dní už to bylo 87 milionů. Potom je o tu informovat, že je potřeba nás informovat jasně. A na základě, protože my se na základě těchto informací budeme rozhodovat, nebo o tom, jestli ta to schválíme nebo ne. No, to bych právě chtěl říct, že z toho nebudu, protože to je nesmírně důležitý, mít tu jasnou informaci o té ceně, ale tak, jak se k ní dospívá, i když tam jsou určitě nějaké okamžiky, kdy ta cena cik-cak na základě nějaké nepřesnosti skočí a pak zase se vrátí, jak jste popisoval, to samozřejmě může, ale mezi tím nepadlo žádné jiné rozhodnutí, než zastupitelstvo schválilo, že dokončí započatý projekt. Takže v podstatě to nemělo vliv na nic. Ale ve finále, když na samém konci zastupitelstvo rozhodovat, tak sice budeme vědět, že cena, která nás z toho projektu na nás kouká, že není ta, za kterou to postavíme, že pak bude soutěž a tato cenu sníží, ale potřebujeme vědět už tu cenu, co nejpřesněji a nesmí být pak zpochybnitelná tak snadno. Jo? Takže k tomu spějeme a já doufám, že čím víc možná takových diskuzí tady probíhá, čím víc peripetí, tím většího majzla si na to boj musí dát, ale samozřejmě to odbor investiční zejména potom také je kontrol. Takže já jen ještě takhle k těm sportům, když jsme se bavili, které sporty tam mají být a nový, tak víte, který je sport, který se nejvíc hádáme. Zatím tady máme nějaké takovém úzkém kruhu. Basketbal, jo. Jsem právě ten sport, který tady není, tak si o něco nejvíc hádáme. A to je pochopitelně velmi těžká debata, protože ten sport tady dneska není a my pro něj nějaký samozřejmě plánování a tak dál v prostoru, ve výšce, v šířce, délce toho prostoru, tam všude jsme pro ně připraveni a jediný, o čem se bavíme, jestli umístit pod strop dvě basketbalové konstrukce závěsně, tak jak tady bylo naznačováno, že se s tím v tuhle chvíli počítá, a neumístit a ušetřit pár set tisíc korun a řešit to třeba jinak, později, až ten basketbal tady bude a jak. A je to spousta různých možností, včetně toho, že třeba pro školní tělocvíky se ty mobilní koše samozřejmě levně zdají pořizovat a odsouvat a tak dále a tak dále. Ale kardinální otázka je, jak můžeme mít dneska s určitostí říct, co je za 15 let, ale to hlavně neděláme na první 10-15, jo? Ty děláme určitě na další čas. Takže o to ta debata je peprnější, že se na ty argumenty oběma stranám hledají dost
dost obtížně. Ale jeden takový marketingový, jako řekněme, faktor v tom hraje roli přeci jen, že čím víc těch sportů budeme se tvářit, že tady chceme založit a rozvíjet, tak tím pravděpodobně to bude zase na úkor jaksi těch stávajících sportů. No? Ale to přece zase nemůže znamenat, že bychom novým sportům nedopřáli prostor, protože s novým sportům lze řadit třeba florbal, který si našel místo a funguje a je skvělý. No? Takže na to prostě na nic není jednoznačná odpověď. A přitom budeme muset potom jednoznačně říct, jestli zavěsíme ty konstrukce a budeme doufat, že to nebude vyhozený pár set tisíc korun, nebo jestli tam nezavěsíme, stejně nakonec budeme muset rozhodnout. Ale já si zbytečně teď se tady o tom bavit, protože se bojím, že budete stejně tak zoufalí z toho argumentací, jako jsme vy, se o tom hádáme drahé, třeba. To já jenom ještě doplním, samozřejmě ta věc souvisí s tím, basketbalové koše zavěšené z hora, vlastně tohoto je zrovna takový ta dražší varianta, kterou lze použít, protože to je 350 tisíc za jeden koš, zatímco nějaký stojan z koše je třeba 80 tisíc. A tady se vidíte, kde se můžeme pohybovat, na druhou stranu, teď tam počítáme s touto variantou. Jo, to znamená, počítáme s tou dražší vlastně tak jak je to propočítáno. Na druhou stranu, tohoto se fakt mnohem lépe bude rozhodovat i v okamžiku, kdy budeme ve spolupráci s investičním odborem vědět, jak to bude vlastně s dotačními fondy z hlediska ministerstva školství Jihomoravského kraje, budeme vědět, na co v téhle jsme vlastně schopni se dosáhnout z hlediska právě třeba nějakého spolufinancování. Pak nám bude se mnohem lépe rozhodovat o případných více nákladech tohoto typu. Dneska tohle je věc, která je otevřená, ať už tam ty koše budou nebo nebudou, tak samozřejmě bylo by nejlepší, kdyby tam byly. Tak na ně bude teďka v té dokumentaci nachystáno, aby tam hlavně byl nachystaný rozvod, aby tam být mohli. Jo? Jestli tam můžu, já teďka mi napadá další věc, co se týká těch košů, než jim dám otázku. Pro boha, ty koše tam dejte v každém případě. Uvědomte si, že ta hala nebude složit jenom užívat. Ta hala je charakteru pro podstatě větší věc. A rozhodně se budou chodit trénovat a bude se to určitě pronajímat, aby teda se dále nějakým způsobem vrátila brněnským oddílům. To znamená, ať jsou to nějaký dorostenecký nebo tohle, tak tam ty koše jsou, protože to bude možnost, aby se to mohlo pronajímat podílí basketbalového programu, nebo z Tišova, nebo z Blanska. Já s tím souhlasím. To znamená, teď je tam nedávat je blbost. Ale já se na tý té otázce, kterou jsem chtěl v původně, na pana architekta mi tam totiž zahrazil, že jsem si četl ten projekt. A veškeré zpevněné plochy a komunikace parky už jsou z vegetační dlažby. To je záměr, to jste dělali kvůli tomu, že to lacenější, protože už nejlacenější, nebo je tam nějaký... To princip vychází z toho prvního obrázku, že vlastně nalazujeme jak nevletou, tak materiálem na to původní parku ještě, který je u wellnessu. To znamená, že vlastně přezvali jsme to, řekněme, povrch, to, co u wellnessu vlastně by se měl do budoucna podpojit vlastně do jednoho větší plochy. Proto je, řekněme, pojížděná, baví se pouze o pojížděné ploše. Samozřejmě chodníky jsou zámkovky, vlastně plochy jsou zámkovky. Musím to zdát trošku, na to, protože ta hala je taková konformní, tak to se mi zdá trošku, Placi, teda... Říkám, důvod je spíš jako řekně koncepční, že teda vazujeme na výletu a na materiál toho parkingu. Ty parkovací ploky, kde dejme to bych udělal v té vědnační bažby, ale jim mluvím, tak se bych udělal si to. A je to můj názor, tam se na to proč to dobrou. V principu, každopádně se to dalšie změnit, ale samozřejmě je to i otázka finanční, protože toto řešení je určitě jako levnější, než tam dělat kofr kroku a spalat. Například. Obecně k té poptávce po té hale, tak já se domnívám, že z větší části nebo z podstatné části to bude naplněno místními sporty. Je v tom vzdálenosti od škol trošku komplikované to naplňovat do polední hodinách školami, ale vím, že i pro ty školy to bude některý spojený hodinám pro cviku atraktivní se tam přesunout a využít toho velkého prostoru. Ale obecně si myslím, že se samozřejmě najdou i brněnské kluby, které se budou rádi zajíždět, ale zrovna si třeba nemyslím, že basketbal je ten správný příklad, že stejně tak, jak místní volejbalistky, děvčata vedená Pavlem Šleskou,
chtějí dál trénovat v tělocvičnách, protože v tělocvičnách pak hrajou ty své zápasy a chtějí být v tom prostředí, na který jsou zvyklí. Tak ti basketbalisté, zejména ty rekreační, raději platí levné tělocvičně, které si v pohodě zahrajou. A to vyhledávání těch plnohodnotných hal s tribunou není tak častým jevem u klubů, který všechny v tom Brně to nějaké zázemí mají. No. A ve chvíli, kdy se vezmete celý nějaký velký nový klub a oddíl se všema těma úrovněma od mládeže nahoru, tak to v podstatě obsadíte těm místním. No. Čili já myslím, že to rozhodně nebude nějaká významná složka v naplňování haly, ten basketbal, ale ta debata o tom, jestli ty koše zavěsit nebo mobilní, nebo toto je debata, která je pro mě, není to rozhodně to nejzásadnější, čemu bych se chtěl v tomhle městě věnovat. Ale pojďme dál teďka, jsou-li tu další nějaké postřehy z toho, co říká pan Rachidy, kdybychom využili hnedka do podrobnosti. Možná pan architekt sám může naťuknout nějaké téma, které se mu nezdá úplně uzavřené ještě. Co jsme vychvali, jestli to nemějí stavit. Jedno, že by se připomněl, co jste vychvali. No asi ne, ale může být třeba nějaká širší souvislost v tom prostoru. Vy jste zmiňovali, jste ukazovala tu architektonickou studii, nebo tu muzejní studii, co dělal pan Kýtr, tak jste zmiňovali té věci, byl tam zmiňován ten hotel, tam se říká, že tam je prostě proto prostor, neznamená to, že by to tam jakoby někdo teďka v tuhle chvíli chtěl stavět, není ani žádný investor, který by nám říkal, že to tam přestane. Ale jednoho krásného dne by to bylo fajn a může se s tím samozřejmě zase spojit jeden negativní jev, jak se ta ubytovací zařízení všem hodí nám, snažně se těšíme, že je máme. Ve chvíli, kdy tam jsou, tak těch sportovních areálech tím pádem vzniká v určitých obdobích výrazná poptávka po záboru toho sportoviště pro potřeby těch soustředění, které tam pořádají ty kluby třeba z jiného konce republiky. A to se zase samozřejmě nelíbí tradičním, stávajícím a místním uživatelům a říkají, proč jste to stavěli, když to pak stejně pronajímáte někomu zdaleka? No. Tak ty otázky jsou věčné, v tuhle chvíli na ně nemusíme hledat odpověď, ten hotel se tam ještě nestaví. Vazba na wellness je super, to všichni vnímáme, že je to bezvadný. Vazba na fotbalový areál a jakási prostupnost i tam může být zužitkována, zejména pokud je o šatny a zázemí pro nějaké větší turnaje, je tam teď k dispozici. No. A potenciálně rozvoj směrem do těch zahrádek je taky vítaná věc, že tam opravdu ten prostor je veliký a zatím se nám jeví, že to je místo, jak zhrále pro tenisové kurty, až jedno přijde čas, anebo přijde soukromý investor, anebo město bude dál tam investovat do sportovní zařízení. To jsou takové základní vztahy, které ještě jsem chtěl připomenout. A jinak je ještě na vás, jestli máte dotazy, a jinak bychom to asi potom považovali takřka za odpovědčení. Na ta otázka tady v podstatě zazněla, mám dojem, že nebylo odpovězeno, jestli se uvažuje v té hale i o možném jiném než sportovním využití typu nějaký koncert, nebo odpovím, toto není možné, jestli už smířena i jaksi kulturní obec zdejší, aspoň tedy organizátory té kultury zdejší, protože ten povrch by tím samozřejmě strašně utrhuje, takže z tohohle důvodu. Ono teda další ještě argument, důležitý argument je ten, že samozřejmě pokud se bude pojít o nějakých mírách, jako je hlediště 360 diváků, plus něco na ploše, to znamená nějakých 450 lidí, tak je to reálné tam jako řekněme něco připustit, samozřejmě za předpokladu, že uchráníme spodní plochu, ale pokud se nám pořádá například takový koncert nebo diskotéku, tak jednak to samozřejmě zničíme a jednak je samozřejmě to jsou úplně jiné parametry z hlediska požárního. Samozřejmě my to dneska máme dimenzovaný jakoby shromažďovací prostor, máme tam vlastně z té hlavy jsou vlastně úniky na čtyři strany, ale pořád je to koncipováno na tom, že lidi, který tam dneska je, a na tom odpovídají požární odolnosti, střechy, stěny a prostě celé to tak, takto dimenzováno, pokud by tam bylo,
dejme tomu 4-5 osob na metr čtvereční, což běžná diskotéka, řekněme, asi obnáší, tak se pohybujeme v 2000 lidí, což samozřejmě ze 100 požárovní jsme úplně diametrální jinde. Museli jsme zvolit úplně jinou konstrukci střechy, mít jiné ochránění sloupy a mít jiné, asi by tam byly spíš sprinklery. Prostě jednalo by se o investici mnohonásobně dražší, než dneska máme. Ještě napadlo jeho téma, protože jsem byl v kontaktu s lidmi, co mají zahrádky na stávajícím místě, tak 2015-2016 samozřejmě dále mohou spokojeně zahrádkaři, jsme se bavili, a to, že sportovní hala samozřejmě není v rozpočtu letošního roku, nebude ani v rozpočtu příštího roku, pouze vlastně na projektovou přípravu jsou tam peníze vyčleněny, ale můžu se právě to, že to projednáváme takhle dopředu, že to je investice na desítky let dopředu, proto je potřeba to projednávat už vlastně dneska ve fázi, kdy dáváme dohromady tu projektovou dokumentaci pro stavební povolení, protože na základě toho bude se ten projekt potom dál odvíjet v tom dalším vývoji. My dneska vidíte, že máme shodu vlastně napříč zastupitelstvem, že tu investici do sportovní haly Kuřim potřebuje, že je to věc, kterou Kuřimi bychom měli nějakým způsobem dát dohromady. A vzhledem k tomu, že o tom tady dneska už bavíme minimálně 2 roky předtím, než se to stane, tak je vidět, že se snažíme to udělat co nejlepší, jak to jen půjde. Tak jestli, opravdu, já jsem měl připravenou tomu. Ještě, že pana. Ještě pan, jo. Na to tady jasně už podívám, teda divácká kapacita, sedících, zhruba 50-51 stojících a ještě tam jsou vyhrazená místa 7 pro invalidy. Jasně vidět. Ještě možná byste, pane architekta, mohl ukázat ten typ těch laviček, nemáte to otevřený? Lavičky, to jsem nemohl, to jsem na to tady zpětlo. Ještě samozřejmě 304 je oficiální kapacita, z toho samozřejmě se odbývají nějak, je to to jsou ty požární normy potom a další dopady na tu budovu. A pak je tam samozřejmě volba, jestli zvolíte sedačky, které unesou opravdu jenom jednoho člověka, nebo jestli tam je taková ta lavice, kterou mají třeba ve Velkém Meziříčí, to znáte, na kterou si třeba sednou 3 děti na jedno místo vedle sebe, aniž by zabrali ty 2 lavičky. Že? A takže třeba v případě školy se tam potom asi reálně může být víc, pokud tam bude tenhle ten hodnější jakoby těch laviček, ale to už potom není asi úplně v souhledu teda s předpisy, ale možná na to jedno dané místo se pak vejde větší kapacita. Jo? Takže jsme se bavili o této variantě, mělo by to být zase úspornější, ta čistá lavice, než nějaký křeslo nebo sklápěcí a podobně. Zatím tam počítáno, v principu, co stráček, to křeslo zhruba 50 cm široký, znamená, že jsou tady vlastně 4 řady vlastně po dvou částech. Plus teda pak je tady ochoz vlastně pro postojící diváky a tady si těch 7 stanovišť pro invalidy, což vyplývá i z vyhlášky. To je zrovna věc, kterou teďka taky čekáme, že bychom s vámi mohli diskutovat, jo? Jestli má více takové, nebo jestli máte nějakou zkušenost, proč to tam nemít, jo? Ale... Jako to je věc, která se nás může řešit jako v prováděcí dokumentaci, to teďka poslední povolení není úplně nutné, jako řekněme vyřešit, ale určitě doby tu diskuzi nastartovat a aby jsme měli připojit nějaké připomínky. Když oni o tom nic neví, když oni furt co na hřišti, je tady kdo sedí, je mezi diváky stará. Nebo snad kde tady je takový? A sportovci neví, že ještě přeci hledíš. No já mám tady knížku 50 městem, a už je to teda 51, ale co je město, městem, a pro dva nejaktivnější diskutéry, a lidi všímají, já jsem víte, to jste nejvíc. Jo, takže povídáme, kdo má zájem. Tady má tady ještě víc sítě, kdybyste chtěli, rozhodně knížka, která připomíná celou řadu sportovních aktivit a kulturních a všeho, co se v Kuřimi děje, je tu v určitém počtu vyčleněná, takže kdo bude první, tak ji tu má. A moc krát vám děkuji, že jste přišli a věřím, že budete chodit častěji, když bude třeba řeč o něčem, co vás zajímá. Co vás může zajímat, když budete na Podkovém, tak bude tam veselá příští den. Na téma toho vesíliště a ulice Komenského a pak tady bude taky beseda o ulici nádraží a těch přilehlých uličkách taky příští týden a kdyby vás to
bavilo ještě, tak, tak i Hybešova bude mít další z svých besed kvůli kanalizaci tamhle zase v Pirosále pozdě. Tady tenhle ten prostor ještě bude zajímavý 19. který pro mě je nesmírně zajímavý, protože se tady bude pro nás strategický plán rozvoje města, jeho aktualizace v finální verze. Byť ty věci, které se budou prezentovat, možná budou docela obecné pro vás, ne tak atraktivní, jak pro to dělá, tak si myslím, že je dobrý si to zúčastnit, protože se tam člověk uvědomí ten kontext vlastně všech těch cílů, který to město před sebou má, že to prostě je strašně moc, co město potřebuje a chce zvládnout. Takže to je 19. v 18.30, myslím, že? 18.30. Tak. Já ještě poděkuji za pozornost. Děkuju, já poděkuju všem, na kterém ten pan architekt je přijel zdaleka odprezentovat na tím dělnici, že tu s námi s panem povedoucím odboru investičního se trvali starostovi. Teď děkuji, to je jasný, to je pěkná výborka, to tady děláte. A přece se o tom, kdyby výboru dojedeme a to prezentovat, že je tam práci, že? Takže děkuju všem, že jste přišli. Děkujeme. Naschledanou.